Asi dáme Citizen Output, to vám přidá vědu. Myslíš, že interanie to vůbec nemáme. Rychlost technologie, dáme Citizeny. Jo, ty armády tady ho řádí, ale to mě asi netrápí. Ale štve mě, že už jsem zase ve fázi overkill při manpower 1,2 milionu, už je prostě člověk docela klidnej. No, to je jasný, no. Jo, tak to víš, jo, tahle, to je to zatím prostě prázdný, no, ta hra. To se bude čekat na DLCčka, až vyjdou. Všiml jsem si teda jako zajímavého... S těma ale neválčíme? Asi ne. Zajímavého... jevu a to, že pokusí zapomenout na mumlu, ne, pokusí se zapomenout na to, že mám zapnout pračku. Zajímavého jevu a to, že cože? Vy už si zapla, okej, okay, Windows. Tak jenom Windows, okej. Okay. zajímavého jevu a to, že recenze, jakoby oficiální nějaký recenze, řekněme magazínů, časopisů a takovéhle věcí, Imperátora, jsou poměrně pozitivní. Viděl jsem většinou jako 6 z 10, 7 z 10, 8 z 10 a tak dále. A recenze na Steamu jsou převážně negativní. Azrael dělá pápa. OK. Což mi přišlo docela zajímavý, že to takhle je. Manpower Research Points. Přemýšlím nad tím Andrestem zase, ale myslím, že disciplína by byla teďka lepší. Peníze jsme docela v mínusu, budeme muset propustit nějaký žoldáky určitě, protože máme 3 armády žoldácký navíc. Attrition je v pohodě víceméně. Dáme disciplínu. Kdybychom se setkali s těma armádama, i když to asi nebude potřeba, protože tuhle pevnost... Kde jsme? Tady jsme. Tuhle pevnost asi snad brzo dobijeme. Takže už jsem zapomněl, na co? jo, to je přesně, ale to je ta věc, kterou já jsem tak nějak furt tady papouškoval a opakoval, jakože mi přijde, že ty lidi, kteří tomu dávali negativní recenze na Steamu hlavně, tak jsou ty lidi, kteří očekávali od Imperátora to, že ta hra bude vypadat stejně jako Europa Universalis nebo Crusader Kings, to jsou hry, které mají za sebou 6 let, myslím, že 6 let nebo 5 let vývoje nebo něco takového, 4 nebo 6, teď nevím, 4 nebo 6, něco takového. Vývoje, DLCček, patchů a všeho možného. A oni pak koupí novou paradoxovku, když ví, že všechny paradoxovky vycházejí úplně jako a divěj se. A jo. Máme tolik zajatců, nám nebude stačit vězení. Ještě mi pár mechanik není úplně jasných, ale za mě zatím docela slušný základ. Základ je to super, je blbý, že jsem si asi chyt do sítě DLC must have jako se Stellaris. Určitě no, ale myslím si, že i v rámci jakoby v rámci Imperátora, stejně jako u jiných her, bude platit to, že jsou DLCčka, který jako musíš mít. Což je jako, je na palici to pitomí, je to blbý, já vím, ale prostě paradox takhle funguje a hold, když se to někomu asi nelíbí, tak nezbývá, než ty hry nekupovat, že jo, to je jiný takový signál, který můžou vyslat. A budou DLCčka, které jsou nutný a potřeba, a pak jsou DLCčka, které jsou k ničemu. Stejně jako u Stellaris. U Stellaris potřebuješ v podstatě dvě DLCčka. A když to cenově dáš dohromady, tak je to v podstatě jako dřív bývaly datadisky. To je podobná cena. Takže... Nevím. Olympiádu. Guvernér, ne, guvernér. Já nechci ani nikoho, ne, tohle se neúčastníme. Já chci posílat guvernéry, pak je musím nahrazovat a pak oni jsou neloajální, protože musím zase vyhodit a... fuck off. Nemůže... Mě zabírá všechno tohle, to je hnus. Ale mě to asi nevadí. Mimochodem vyhodíme toho,
do... Já už musím vyházet teďka mimochodem, protože už přicházíme o peněz, 37 minus. Tohle jsou docela na prd. Ten je ještě víc na prd, trojkovej. Ten je nul... Co to je za žoldáky pro boha, on má nula. Konec měsíce, šup, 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 šup. Minus 37, minus 10. Lepší, ale... Dělejte, obsaďte to. Cool, díky. A ne, tohle jsem chtěl. Mír. Dej mi to všechno. Dej mi všechny prachy. Dobití Tyrosu. A teď si musíme vybrat. Koule, koupím si je všechny, jasně. Zase na druhou stranu, když to člověk kupuje s tím, jak ta hra vychází, tak to si myslím zase tak jako asi nebolí, no. Je to blbý, ale ne, asi to nebolí tolik, jako když třeba teďka, kdybych se chtěl dostat do Crusader Kings, tak 300 euro, kdybych teda chtěl všechny ty kraviny kolem, ty DLCčka různý pitomí, vizuální a hudbu a taky ty blbosti. Teď je otázka, jestli se chce, jak moc se chceme napakovat. Můžeme nechat ty rozbít. Tím pádem nám přibude legitimita. Získáme popularitu. A dobytý provincie budou mít minus unrest, což je super, na 10 let, to je krásný. Nebo zabijeme pár otroků, 6 otroků. Ztratíme popularitu, získáme prominenci a zvedneme... Snížíme příjem daní, zvedneme nepokoje, získáme 400 peněz. Já je nechám bejt, ale my jsme mírumilovní. Ale feničanskou elitu povraždíme a i samariánskou elitu povraždíme, ok? Nebo všechny. Jo, peníze jsme získali. To je krásný, tak teď už nám tady zůstali jenom jižní feničani, který válčejí teda s někým. Ne, to je Arados. Doříti blbá koule. Tak, to jsme dobili, tohle je čtvrtý Stratos, minus 10. A odstraníme ještě jedny žoldáky, protože jo, a sedmý Stratos jsem dorazil, ale byl k ničemu. Nakonec, takže zpátky. Máme 20 expanzi, to se trošku zase rozšířili, kolik? 37 rok. No, to dneska nedáme. To je, trvá strašně dlouho ta integrace. Spousta věcí je tady takových jakože... Hele, Palmíra. Spousta věcí je tady takových jakože okamžitých a spousta je takových jako podivných, že to trvá až moc podivně dlouho. Ty jsi ale určitě v blbým... Jo. Počkej, Makedonie se mnou chce obchodovat, jo. Aha, barviva. Ne. I když jsem to mohl... to jsem možná mohl vzít kvůli prachům. Sem, tady máte supply, dobrý, a výzkum. Už asi dáme tu technologii, ne? Už dáme asi tu technologii. Jo, já jsem si chtěl kouknout na ty provincie nově nabité. No, oni jsou částečně nově nabité, protože jakoby část z nich jsme měli už stejně, takže tam není nic novýho. My akorát vezmeme všechny tyhle ty kmenový parchanty a povýšíme je. Kolik máme? Dost. Protože to nepotřebujeme. Jo, jinak Ladule teda, jaká z mechanik ti není jasná, co jsem mohl nechat, ty mají dobrou, no, nemají. Jaká z těch mechanik ti není jasná, jaký mechaniky ti nejsou jasný? Nazdar,
Darlo, nevítej, bude 10.5. stream, co je 10.5. to je zítra, ne? Ne, nebude. Zítra je pátek. Zítra jedeme pryč. Zítra jsme fuč, v sobotu jsme fuč a v neděli budeme taky fuč, ale vrátíme se snad včas. Takže by měl být v neděli ještě v neděli by měl být stream snad. Vypadá to, že by to mohlo klapnout. Jo, jsem spokojený, ale zas ne tolik, no. A co ty nový provincie tady? Na Humble Bundle zadara Age of Wonders 3. Není zač. Děkuji. Kdo to byl? Ventoriat. Na Steamu, okej. Okay. Jo, takže slyšeli jste na Humble Bundle zadarmo Age of Wonders 3. Ale povýšíme. Jestli máte zájem teda. O to jsem měl zájem, ale... Konvertujeme aspoň. Ale... Teďka... Nevím, no, spíš počkám asi na Planetfall, už uvidíme. Konvertujeme. Co jsme to ještě zabrali? Ještě jsme něco zabrali, tady jsme něco zabrali. To je slušný. Ty vůbec nejsou happy, proč nejsou happy, proč nejste happy, protože jsou úplně jiný ten, jiný druh, tak to uděláme takhle, hele, část a část, protože nemáme moc, i když religious power máme hodně, jak to tady vypadá, tady jsou všichni happy, tady jsou happy, tyhle jsou brutálně unhappy, tak aspoň takhle, tady jsou taky unhappy, aspoň část. Tohle je taková drahota. Ale občas se mi stane, že mi dojdou vůdci a pak se z ničeho nic objeví, anebo občas jsou někteří šedí a nejdou obsadit. Aha, ok. Tak s těma vůdcema to bude asi hold, prostě není nikdo tak... Vy jste hebrejská kultura. Už jste makedonská kultura. A ještě vás povýšíme. Jo, tady jsou ještě tihle. Okay. Nevím, to je moc. Podíváme se, jak to tady vypadá. Tady to vypadá úplně v klídku. Lojalita, provincie lojalita guvernéra. Úplně super. Úplně super. Flocking the banner. 7. armády. 5 loajálních kohort. Ne. Tak to je skvělý tohle, tenhle event. Já buď budu vlastně přiřadím 5 loajálních kohort. Čím víc bude mít loajálních kohort, tím víc mu bude klesat lojalita. I když má plus 11, tak je to docela dobrý. A nebo mu můžu rovnou v podstatě sebrat lojalitu. O 20. The fuck. Kolik má lojálních kohort teďka? To by mě zajímalo. To je 7. armáda, že jo? On má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kohort lojálních. A 8 kohort lojálních mu dělá minus 0,05. Takže 5 dalších. To se vejdeme furt do toho plusu, tak to je v pohodě. To se projeví asi až po chvilce, ale je v klidu. Já jsem to zapouzoval. A měj se hezky a po fyzi, čau.
Mě včera vlastně zlobil Twitch, mě se vůbec nešli odeslat zprávy. Hele, Frýžia tady dobývá, okej. Minus 15. Ona doplňuje ty kohorty. Takže jo, vás taky prodáme. Kdo má nejmíň? Ty máš 6, ty jsi v pohodě, a ty máš 4. Tebe prodáme. Nebo prodáme, propustíme. Minus 6 sále. Fuck, to není dobrý, to není dobrý. Kolik my máme vůbec armád? Takhle jako náhodou. Diplomacie. 165 kohort, kde jsme pro boha vzali 165 kohort, to je nesmysl. To není aktualizovaný. Teď máme 490. Máme sotva nějakých 140, 150, něco takovýho. Se aktualizuje každý měsíc? Aktualizuje tohle, ale tohle ne. Proč? Jak to, že máme 165 kohort? Ještě tohle. To je 165 kohort. Dobrý. Asi jo. Já budu muset něco rozpustit, protože to je moc. Sedmej Stratos. Jo, on dostal 5 navíc ještě kohort. To je hnus. Já rozpustím asi ty žoldáky tady, tyhle, já mám teďka dost vlastních armád. Takže rozpustíme tyhle a... Budeme doufat, že budeme v plusu, to bychom měli být za tohle už. Plus 15, krása. Dobrý. Chom mohli jít zase někoho dobývat asi. Klíďo píďo. Wild game. Tribesman output. Ha, jo, beru. OK. Tribesman output nepotřebuju. Nep, nemám žádné tribesmeny. Loyalita provincií. Sirenaika je na tom blbě. Ale tam se to spraví. Tam se to spraví časem, si myslím. No, je to nula. Tam se to spravuje teďka. Zeleninu. Zelenina? Co přidává pro boha zelenina? Větší to byl supply limit. A můžu přesovat otroky. Já beru. Hele, můžeme sem... Hele, vyzkoušíme to. Tady můžeme dřevo najednou. Můžeme dřevo. Počkej, nebo tam železo. Ne, nebo. Dřevo, takže teoreticky budeme moci teda stavit tady, nebo to bude v rámci nějakého města. Postavíme tady dřevo, abych tady měl aspoň nějakou možnost stavět triéry. Nebo postavíme, vyobchodujeme tady dřevo. Od koho? Jo, my můžeme od nás. Aha, my jsme získali nový. Tak to dává smysl. Tady je přebytek totiž asi. Tak odsaď, protože tady to nepotřebujeme. Provincie Judea. OK. Dík. Tady je přebytek, že jo? Jasně. Cool. Dobrá, a teďka teda triéry. Můžeme tady. Ono to jde vlastně do hlavního města primárně. OK. Tak krásný. Takže když bude potřeba, můžeme tam stavit triéry. Myslím pořád na své střeva a prdíky a už toho mám dost, tak se jdu snažit usnout při pěti zbytek večera. Tak... Tak jo, Azraeli, hele, měj se hezky, ať to je lepší a lepší a klidné spaní. Krize v Tráci. Pretenders in Trace can now be supported with new character interaction. Jak se to dělá? Jak se to dělá? Jak s nima můžu...
Jak s nima můžu nějak něco dělat? Já potřebuju, abych mohl někoho zabít, tak potřebuji přítele v tráci, takže bychom ideálně, no v tráci je to asi zbytečný, co? Co to udělat v kuši? Zkusíme v kuši. To bude chvilku trvat, než to dobijeme. Zkusíme se spřátelit s někým v kuš. Třeba... Tady s tou 15-letou slečnou. Wow, ta jeho rodina je celá mrtvá. Otec je mrtvý, matka je mrtvá, sourozenec je mrtvý. Hele, s manželkou jeho, co bychom se spřátelili s jeho manželkou? Manželkou vládce, make friends. Zkusíme udělat... Holky se skamaráděj. Tam mají furt občanský války tady. Holky se skamaráděj, uvidíme jak to půjde. Everyone likes gold. Jo. Ona chce prachy. Dobrá, takže buď to můžeme poslat hodně peněz, středně peněz, málo peněz. Pošlo málo peněz. Zase tak moc ty přátelé nepotřebujeme. Kde máme... Jo, ale beru všechno. Potřebujeme prachy teďka zase na škudlí nějaký. Tady má... Making an ink... Jo, ono to rozjíždí tu, ono to rozjíždí celou sérii, jo, ok. To je podobně jako... Co to je? Si nespomenu, tam je jedna taková událost, která... dělá podobné věci. Send a lavish religious... Ale pošleme tu náboženskou delegaci, protože to nám... máme dost religious power. Cool. Tady máme 32 kohort armádu. 7. Stratos je tady, 32 je tam, 17 je tady. Exotický... Jo, ne, tak to je ta sama událost, co jsem měl na mysli, jo? To je ten krokodýl. Tiger, krokodýl a bakterický velbloud. Krokodýla z Nilu. Osvobození. Ha, the City Council of Alexandria, ok, můžeme osvobodit otroky. Stane se z nich freemeni, což je fajn. A nebo, jak by si náš guvernér bez otroků poradil, Egypt získá 210 peněz, 5 korupci, což je v pohodě. 210 peněz je hezký. Bez otroků ani ránu, hele, bez otroků ani ránu. Co tahle moje sestřička tady? 11 lojalita, klesá jí, ale už má 0,1. Spurned by Demetria, this is the really vexatious. Co je vexatious? Vexation. Mrzutost, to je hrozně mrzuté, aha. Hrozně mrzuté. To teda je, despite our best efforts, takže nechce být kamarádka, to je mrcha. Kdo nám zemřel zase? Dvě smrti najednou. Magistrate. Ne, to jsou magistrate, to jsou oni. Kdo zemřel? In flagrante delicto, ho přistihli při ničem. He's the guvernér. Guvernér Arábie! Ne, to byl manžel naší... To byl manžel naší ségry, která velí páté armádě. Tady. A jo. To nebude úplně ideální, asi. Doufám, že se z toho nezblázní holka. A pak nám zemřel tenhle ten... ...minister čeho? Asi... ...minister války, řekněme. OK, budeme muset jmenovat guvernéra a ministra. Prvé guvernéra... ...jako jmenujeme. Jo, ten by šel. Jo, slave output, fine, freeman output, fine, tribute income, to asi nepotřebuji, charisma, dobrý. Hypostratos Filonit, osmička, 16 letý, ty 16 letí si vedli docela dobře, když jsme dali guvernérama. 70 loyalty, paráda, 10 korupce, to není dobrý. Jo, ale mění se o minus 0,1, a tak to mám klesat, dobrý, to je v pohodě. Nebo je tady Leonatos Filetit. Což je taky dobrý. Chce někdo být guvernérem? No, nikdo nechce být guvernérem. Dáme tohodle. Jasně.
Tak. Jo, on... vy když přiřadíte novýho guvernéra, tak on si sám automaticky nastaví tu politiku, ty provincie. Wow, ok. To jsem neviděl. Tak a tebe tady teda nemáme, tady je hrozný výběr. Wow, tady je hrozný výběr. Co to je? Archisomatophylax. Chce být někdo Archisomatophylax? Nikdo nechce být Archisomatophylax. Já se vám nedivím, pánové. Jo, a všichni jsou absolutně nelojální. Já tam chci být lojálního člověka zase na druhou stranu. To už je asi jedno, jestli tam dám 6-kovýho nebo 5-kovýho, tenhle je aspoň lojální, to je fakt. Dáme tam 70 nebo 75, 75, Magid, to je z naší spřátelení rodiny. Jsme Lagidové? Lagidové, oni jsou Magidové. Dáme tam tohodle. Tak. Hrůza, hrůza, hrůza. Hrůza hrůzoucí. Co máme? Siege Engineers. Jsem upřímně... nic. Wow. Nelíbí. Dáme zase ty tripmeny, ať mi to něco odemkne. Lo. Jedni barbaři zde. A druhý barbaři taky zde? OK. Tak jo. To asi v pohodě. TDD. Musíme čekat, to bude trvat ještě 12 let, ty krásu, ne 12 let, 20 let. Ten kuž nedobijeme takhle. To... Co se prodloužilo ještě o rok? To bylo 37, ne? Teď je to 38. A je na nic. Hele. Tohle mě nebaví. Nebudeme čekat. Dobijeme je, ne? Všechno zrušíme, pošleme tam armády a dobijeme je. A... Můžete si tady někde usadit? Nemůžete. Pojďte sem. Vy to obejdete, půjdete sem. To je poušť. Sama poušť, planiny. Dobrý. Dobijeme z obou stran. Kde mají město hlavní? To ještě nevidíme. Jak to, že nevidíme? Musíme vidět. To mě nebaví takhle čekat 23 let, jako než se spojí. Ražbí. Suka bliata ražbí. To víš, že jo. Se nám byli dobrými spojenci, ale... Ale jak to asi vytušili. Co ty barbaři teda tady dělají? Máme tu armádu tady. Ještě porazíme dneska barbary a příště se vrhneme na Dode. Dode Kachaj. Protože to je na prd. Čekat. Ryb barbaři. A ryb zbytek barbarů. Padadadam, ryb zbytek barbarů. Jasně, díky. Co to je? Poušť. Pojďte sem. Jo, dobrá. Takže plán je, jsou nějaký zaseklý tyhle, plán je jasný, příště dobijeme do deku dobijeme a co je tady? Co oni jsou zač? Kidarit Arabic, to bude drahý, na konvert,
konverzi. Tohle taky. I když naše populace jsou tady. What? Relativně spokojený. Tak, bohatý patron. Jo. Ptolemaius ztratí 200. Místní unrest, ok. A nebo Madiama Ptolemaius získá Cruel. A to ne, tak dáme tohle. Do konce roku, do konce hry minus jedna unrest. To je fajn. Tam bude, bude tam klid a pokoj. Tak, my jsme připravení asi tady. Téměř. Já to spustím možná, dobujem to příště, kolik je? Půl desátý. Zrušit, jasně. Nemůžu fabrikovat claim, we have diplomat en route. Jo, musíme počkat, než tam přijede diplomat, že jako je nechceme. Ale jak to očekávajte, jo? 18 000 tady dali dohromady. 15. září, šup, diplomate. Jdeme. Mají dobrýho vůdce, ty krásu mají dobrýho vůdce. Fabrikuj claim na... Tady jednodobějeme všechno, takže to je asi úplně šumák na co. A vyhlásíme válku. A můžeme ještě jako zrušit ty věci, co máme? Cancel military access, to už bude asi jedno, že rovnou vyhlásíme válku. Bude asi, to je docela jako hnus, ale proč ne? Cena těžké pěchoty, minus 10%, to je hezký, to nemáme, myslím, že... Siege by byl fajn, ale... Jo. Pojďte sem rovnou už. Máme... Nemáme. You cannot declare war on your own subjects. OK, takže my musíme... prvé vyhodit. A subject country cannot enter diplomatic... Okay. Cancel client status. Jasně. 26. Do měsíce tam dorazí diplomat. Bych to mohl odpauzovat, že třeba? Už se jim zhoršily vztahy. Gemstones. Ale gemstones mi přidávají něco dobrýho, mám takový pocit. Gemstones. Local tax. Yep. Nope. 26. šup, pár dní ještě. A vyhlásíme válku. Na pomoci povoláme tyhle dva, vezmeme tohle. Yes. Už neimportujeme obilí, ok. Pojďte dobít tohle rovnou, protože tohle zabereme automaticky. Pojďte si s nima zaválčit. Tak, automaticky to zabíráme, to je krásný. Tady zabereme jedno hlavní město, tady zabereme... A to je úplně jejich hlavní město, aha, tak to bude easy. A to bude rychlý. To bude hodně rychlý, nevím na co čekám. Já nevím vždycky na co čekám, tady je to strašná rychlovka ve všem v podstatě. To je taky jako čekání a pak... A je to hotovo. No, to je naše. Zabereme tohle ještě. Možná pevnosti bude muset dobít. Mám pocit, co? Myslím, že jo. Makedone, co chceš? Precious metal? Ne. To mi přidává spokojenost. Tohle můžeme, to jsme zabrali město, ale tady nemůžeme, protože tady je pevnost, že jo. The fort, jasně. Kolik má peněz? 108. Tak tady zatím seďte a čekejte. No i když to je poušť, to není dobrý. A tady někde armáda. Pojďte sem. To zvládneme ještě dneska asi. Kůži. Co dělá? Já vždycky zapomínám, co dělá kůže. Leather. Odkud to chce? Z provincie Amon, což mi dělá rekrutační, rychlost rekrutace, beru. 20 v plusu. By bylo blbý, kdyby mi vychytal tuhle armádu, což úplně jako nechci. No někde tady.
Jo. Jo, on tady, a on nerekrutoval zrovna. A okej. Okay. Ha, zvláštní. Vítězství a 0-0 ztrát. To v momentě, kdy jsme tam došli, tak se dorekrutovala armáda Influential Family. To je naše rodina, ale. We will be unable to act against the family legit for 5 years. Nebudeme moc jednat proti té rodině, což jsme my, takže asi ani nechceme. Na 5 let a no, nechceme, jako můžeme jednat proti někomu z naší rodiny, že jo, kdo se bude chovat jako blbec, ale to asi v pohodě. Provinční lojalita. Jo, why not? Tady je 15. Jo, on se bojí, ok, tak to je dobře. Zůstaň tady. Ne, gemstones nechci. O, Ptolemaeus Philadelphus Lagit. Bratr našeho zesnulého panovníka zemřel. Z přepracování, on byl dobrý. To byl mimochodem trojnásobný vítěz olympijských her. Byl to on? Byl to on, myslím, že. A jo. Ten byl hodně dobrý. 7, 13, 6, 11. Archigramateus. Velbloudy z provincie Karga. Kde je Karga? Karga. Tady. Tady máme taky velbloudy. Přebytek, co přidává supply limit další. Asi jo, klidně, já chci prachy. Kůži z provincie Parva. To jsem říkal, že jo, kůži chceme prodávat. Kůži dělá cord speed, jo. Ta armáda se mi docela nelíbí, jak tady obchází, protože mi zabere tohle město zase. My to nestihneme zabrat, tu pevnost. Budu se zničit tu armádu. Vítězství! Jsme to zabrali, ty krásy, to bylo hodně velký štěstí, tam bylo 0%. Jo, cool, to zabereme. Ale prvé dáme mír. Všechno je naše. Všechny prachy jsou naše. Jasně, všechny zabijeme. 103 peněz. Vítězství a jsme připraveni na kuš teda v tom případě. Máme tady někde supply limit? Tady máme supply limit pro naši armádu. No nemáme, protože tady je 27 a on má 30. To nevadí, protože my tu válku vyhlásíme asi poměrně brzo. Tady ještě dodáme ministra, archigramateus a sedmičkovej, 74, tomu klesá popularita, šestkovej, stoupá popularita. Dáme asi tohle sedmičkovýho, šestkovýho. Sorry, dneska to dokonce asi nedám. Lorde, už je konec v podstatě, takže o nic nepřijdeš. Každopádně moc ti děkuju, měj se hezky, dobrou noc. A co je tohle? Neprovdaný vlád, ok. Ne, neprovdaný. Jo, počkej, neprovdaný. Ona je neprovdaná. My jsme neprovdaní. Ne, jo, vlastně jo, teď Ptolemaeus byl její manžel, náš bratr byl její manžel. Náš bratr byl manžel naší dcery, jo, to je ono. Tak díky za stream a čau, měj se hezky, v neděli na kuličkách, snad jo, určitě, hlavně ať nevyhraju, nebo se mu mlinko zblázní. No, to nechceme, no. Aby se mu mlinko zbláznila. Tak, tohle chce být někdo Archigramateus mimochodem, taky docela důležitá záležitost. Ne, ok. Kolik mu je? 41, to mu je 18. Tak, tam dáme tohle, proč ne? Peníze, to jsou peníze z daní, tohle je strašně důležitý. Tam klesne zisk jako, no, pff, ty kráso. Z 20 na 14. My máme dětí dosti. Sice nejsou úplně nic moc, ale dětí máme dost, takže manžela nepotřebujeme. Uspořádáme hry asi, že jsme přišli o manžela, nebo já nevím. Dobrá, hele. Ví Metalik, nazdar, vítej. Nebo se, jestli se loučíš, nevím, každopádně ahoj. A jo,
Dobrá, tak už jsme tady se malinko rozšiřovali. Já bych se mohl rozšiřovat asi rychleji, já to jedu moc pomalu. Ono to jde hrát o moc rychleji, zvlášť když to třeba hrajete sami, tak to je jenom o klikání, o čekání. Ale takhle na streamu, když člověk kecá, ještě kouká do chatu, tak je to trošku pomalejší. Asi trošku jsme všude něco ukousli, tady jsme teda vyřešili tuhle situaci, to se mohlo vyřešit takhle už dávno, teda jsem nemusel tak blbec čekat. Ale hold, první hra, je to první hra moje, takže, nebo druhá technicky, třetí, když beru tutoriál, ale, a nepočítám ty nepovedený, ale jo, chybou se člověk učí. Dobijeme kůž, dobijeme tohle, axum, příští čtvrtek, a pak si vezmeme na paškál, já nevím, já jsem chtěl zabírat tohle, ale to bude peklo to všechno spravovat a konvertovat a tohle, to se mi možná asi ani nechce. Tak možná půjdeme tady za Turkama. Dobijeme zbytky Frýžie nebo uděláme invazi na Krétu, protože Kréta je před náma. Ah, není, spadla. Hej, jsme čtvrtí. Juhu. Jo, jak vypadá svět? Svět vypadá tak, že Řím se rozšiřuje. Už leze do Francie. Moria, jo, ta válčí s bakterií, ryb bakteria. A začíná se jednocovat Indii. Okej. Okay. Seleucid Empire, jo, v pohodě, Frýžia je mimo. Nějaký kmeny se rozrostly. Kubia, Leucia, Skýria, Getia stále nic. Tady se nám někdo rozšiřuje. Turdulia Orientalis. Kartágo se nám taky lehce... Kartágo, jak seš na tom? Plus 14, 86 kohort, 621 manpower. Hej, to bych si docela i smlsl na tom, ale 86 kohort je dost. My máme odemknutý všechno už. Wow, všechno, druhý úrovně. Takže my se budeme muset příště mrknout na to, co odemkneme. Jestli budeme měnit, nebo nebudeme měnit, protože máme odemknutý nový ideas. Dvě oratory, jednu military, takže budeme se muset podívat, jestli něco... Já tu jsem delší čas, ale neposlouchal jsem a jo takhle, tak to jo. Takže se budeme muset podívat, jestli něco změníme, přeměníme nebo vylepšíme, jestli tam není něco, co nám bude dávat lepší bonus. Lojalita je v klidu. Všichni jsou lojální, to je krásný, nemusíme nikoho bičovat ani zabíjet, popravovat nebo tak. Jo, takže to uložíme a pro dnešek to bude všechno, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tenhle záznam a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.